Добрый день. Извините, что мой словацкий нет так добрый. Я бы сам хотел подпорить тенто проект ВШМУ. Myslím si, že je dobrý a že na ВШМУ vznikají filmy, které nejsou zničené televizí a televizáckým jazykem, ale jsou to svěží příspěvky ve společenské debatě a je velká škoda, kdyby měli zůstat na škole. To znamená, navrhuju, abyste jako já podpořili tento projekt, kdy se filmy z ВШМУ vydávají na cestu do slovenských středních a vysokých škol.